No, tak si prostě jde expiť, kámo, keď sme tu, tak to je největší pojem, no. To... OK, počkej, tak mám nápad. Nebo ne, vlastně to nemůžu. Ne, to nemůžu. Já Lux Maxuju už třeba, kámo, 2 měsíce a začínám vidět challenge, kámo, jako extrémní. Já mám nápad, kámo. Hej, jak se nejlíp vyskaková goldy, jak nejlíp utratím goldy prostě. A jdu rychle prolet salonu, kámo, protože myslím, že jsem v profitu. Aha. Piča, za ty feast. Kámo, je to vlastně ty feaster, ne? Vlastně jsem v profitu, kámo, kolik? $20. Filipe, prodej mi prosím itemy, kámo, prosím. Filipe, dám ti $200 za to itemy, OK? Ne, to ne. Kámo, Nevím, na koho nevím. máš přístup, ty si kokos. A mohl by si spíš koupit ten account, aby si mohl comebacknout SGPit. No tak koupím i account, i SGPit, Tak ty jsi dobrý kokos. všechno. Proč? Je, Já mám dobrý. nekonečně peníze, strašně money glitch, ale nesmím to nikomu říct. Věř mi, fakt. No, jestli to znamená, že chodí s tátou na brigádu, vole. Počkej, Ty jsi debil, kámo. máš teďka v ruce Bounty Reaper? To není realita. Kámo, počkej, čo? Kámo. Hej, koho to napil ten až smet. Někdo, bounty. Pojďte si Dubíky, proto. já skáču pilotem, tady. Ty jsi se na koho napojil, ty jebo? Díky. Yes. Jaj! Ty jsi debil. Kámo, na koho? Nevím, jebe na tebe. Prosím. On tě s kým? Tak to si kokot! Odkud si zabral? Hej, ale No, to začni ho hantit, ať ho zase jdou, vole. Počkej 5 sekund, kámo, počkej 5 sekund, já jdu na spawn, kámo. Já nemůžu, sorry. On by na to řešil. Tak koho máš? Nakupuješ? Strašně velký, kamo, easy, kamo, way být milionář, kamo, protože já, kamo, koukávám, všude, kde koukám, kamo, tak vidím mladý lidi. Chceš to, Filip? O to ani není, ne? To úplně debil, vlastně to není taky. Nigga, I'm gonna smash something, I swear to God, ty pičo zasraná vyjebaná, oh my god, unreal. Nigga, on je stupidní moron, stejně přestane fajtit, řekne proč bychom tady pozreli Scott, pičo, zabili bychom jenom na eventu. Ne, ale nebo mi na tom do Discordu. Já potřebuji, ty nezabíjej mě na eventu. Proč bychom tady zase poslouchali toho kretána blbýho. Já mám nápad! Já mám super nápad. Víte, co jsem našel? Exe 1, Berserker 3, Pain Focus 1. Hezky. Yeah. Vrajím, že jsem všechno zabral na to. Náhodou, to je dobrý jako kod, hej počkejte ale. Because you are retarded. I fucking... Kamo, last kamo 2 weeks, I fucking hate you, kamo. Ty jsi byl venku s Borisem a ty se chováš jako on, úplně bych tě to dobil, ty koko, normálně. 12 chováš se jak 12 letý frace, jak Boris spíčený, rozmazlený, kokocký. Úplně me sere. A ty mi už sereš za to. Prostě lidi ragebaitěj, ale prostě nejde jim to, prostě ragebaitěj úplně nejvíc cringe věcma, úplně mi to sere, úplně bych tě za to dobil. To jsem z jungle, Aesop. Kámo, já vždycky udělám bounty a budu to někomu dávat, kámo. Já také, to dělám, vole. Tak Vicky, počkej, až udělám litra a jdu tam kam mám jít? Shrek House. Okay, jdu. Mě zabíjí Ashmender. Jdu. Mě zabil Ashmender, vole, jeblo mu. Aha. No, on začal chodit teraz viacero lidí, jebem. Kamarádi, jste připravený? Počkej, na čo? Mám si dobré jedet? Neber, ej, ještě čekej, okej? Ještě nikam neskašli, počkejte na mě. Ej, ukážeš mi čestku, prosím. Já si prdel. Jsi čurák, kámo. Já to by mě zajímavé, jestli to chci dělat, kámo, protože ty pičo. Nevím, nepřeje mi to správně moc. No však já bych to stejně, kámo, já bych to hodil na někoho, kámo, ale stejně mi to nepřeje správně, víš co, prostě, kámo, ale tak uvidíme, no. Ty máš 4 kila, vole, pojďme, dělejte. Čekej, chill, až bude mít 5 kg, počkej.
Ale počkej, ještě ani neskaž, počkej. Ale 4 kg mám Má na streak, 5, víš. Tak čekej, ještě neskaž, ještě, chill. Já to mluvím. Já už mám ready věci, kámo, tak. No ale ještě čekej, kamo. Ok. Času dost. Kámo, Už level se blíží, dělejte, kurva. Nice, prot 1, Noglet 1, Cricket 1, hezky. Hlídám tebe. Ale nikdo to neříkejte, ok? Co se týká, nikdo to neříkejte, čau. Ještě mu přistane něco naučit, to Ježiš, jako. Fakt jdeš ještě A bude to způsobený programem jménem Augustus, nebo to bude ničím jiným? Augustus to měl jiný název, ne? Co? To měl jiný název, ne? To. On dal level v toho, ten kokot. More, na koho čekáme? Pojďme. Na Melona. Já mám chci zabrať. Visual a jde. Já tam skáču, ale ve full dia, zabíjet. Pavel tam má, jo, to nebyl. Ale štílek. Hajdalák. Kieran joint! Kieran joint! Oh! Kurva! Já místo ty skopírovaní zprávy napsal lomeno uf do piče! Já se zabiju! Zaselný Kieran! Skurvenej! Klip je to.